ešte nemáš. Niekto ti volá. Baťa! No halo. No dobre, idem, čau. Došiel teraz došiel dole, ja musím ísť pre neho. No dobré, pojď, čak. Ty zatiaľ urob nejaký monolog. Už chápu to, proč se ptali, jestli si dám něco na pití. Ano, dám si něco na pití, keď tu budem půl hodiny čekat. Samozřejmě si dám něco na pití. Uvidíme, jestli nám to Gogo sežere. Taký nápad. Už ne. No a vlastně tak to tady dole. A přitom Gogo o ničem ne... Aj v premiéry settings. Čo? O čom Nevěděl. neviem? Ha? O čom neviem? Nic, nic. Nasledně to říkal. Ja to uvidím na YouTube. Ahoj. Potom prídem do Prahy. Do Prahy. Dobrý den, milí diváci. Dnes si představíme nový detektor lži v podobě Goga. Ja budem skúšať ten detektor, alebo budem ten detektor? Ty budeš ten detektor, protože dneska, Gogo, si zahrajeme 2 lži a 1 pravda a ty budeš muset ohádnout, která z těch věcí, kterou ti já řeknu, bude pravda. A Jirka mi povedal, že dneska to bude také trošku detektívnejšie, že ja sa budem musieť pýtať práve na to, čo mi povedal a zisťovať okolo toho viacej vecí, že či sa mu to hovorí ťažšie, či to je klamstvo a či na ňom vidím, že si to vymýšľa, alebo to hovorí z pamäti. Bude to takový policejní výslech. Takže Jirka začína, pretože je autor tohto videa a má prednosť. A je blond. Protože ty seš detektor teďka. OK. Takže. Jednou jsem omylem ségře snědl rybičku. To ti verím, poznám ťa, keď si hladný. Jednou jsem v Mekáči prodal svíčkovou s knedlíkem. Jednou jsem chodil se 2 holkama zároveň. Byly to nejlepší kamarádky, nevěděli o tom a asi o tom neví doteďka. Tak si mě ptej. Dobre, ideme vyraďovaciou metódou. Keďže story s knedlíčkom si mi rozprával, tak viem, že je pravá. Zabudol si, že si mi to hovoril, no. Dobre, jednu sme vyradili, ešte mi povieš, že to bolo ono. Ale to si pamätám. Ďalšia. Jak poznám Jirku, on je anielíček, on mi nemohol mať 2 holky naraz. Jak sa snaží neškeriť. To ne, to tam necháme niekde vysoko. A posledná možnosť bola, že si zjedol rybičku. Bola to stávka? Nebyla to stávka. Sázka pro český diváky. Bylo to tak, že ségra měla akvárko a čistila ho. A ty rybičky musíš někam dát. Ale dala ti ho do huby. Ne. Rovno do úst. Ne, dala si to do skleniček, protože prostě ségra střídá se podle barev. A to akvárko si ji rozbilo, když to čistila. Takže ty rybičky tam byly přes noc v těch skleničkách a mě to neřekla. Já jsem přišel domů, trošku pod napilým stavu a znáš to, přijdeš domů, máš žízeň, tak jsem zapil sušák a jednu rybičku jsem vypil, já jsem to nevěděl. Šel jsem spát a ráno mě ségra zbudila a říká: Jirko, kde je ta rybička? A jaká rybička? Já jsem nevěděl, že tam byly rybičky. A ona: co jsi udělal s tou rybičkou? A říkám: nic jsem neudělal, jsem jenom si dal skleničku vody. Tom byla rybička. A v tu chvíli Takže... Najviac ma zaskočilo to, že tú story si povedal asi tak na minútu a ja som myslel, že budeme po vete hovoriť, takže takú Takže ak si improvizoval, tak dobre, asi chodil na herecky. A ešte sa ťa spýtam pre istotu na tie baby. OK. Aké boli ich mená? Tereza a Katka. Odpovedal veľmi rýchle. No, protože si to pamatuju. No. Rybičky sú klamstvo. Rybičky, že jsou lež? Áno. Že jsem nesnědl ségře rybičku? Áno, že si ju zjedol. Ja verím, že si ju zjedol. No, je to pravda. Nesnědl jsem ju. Áno, však jasné, Jirka, musel byť s 2 naraz. To jsem si nevymyslel. Preboha, no, minimálne 2. No a jedno z toho je pravda. Tak který z toho je teda pravda? Iba jedno? Počkaj, však je... 2 lži, 1 pravda. Ne. Jo. Ne. Ja to mám opačne. To je jedno. Však to je two truths, 1 lie. Ne. U mě je to jinak. Jirka je originálny. Zbytok YouTube. Počkej, to je na YouTube nějaký video takový? Niekde som ho zahliadol, niekde bokom Takhle, YouTube. u mě to je jedno pravdivé, takže který z těch dvou nemyslím. Pravdivé je to s tou sviečkou, lebo to poznám. Sakra, to je, a já jsem to říkal? Ne, ale ja som celý čas hádal s tým, že 2 sú pravda, 1 je klamstvo. Preto som s tými babenkami bol taký, že inak by som hneď strelil sviečkou, čo si jak. Sakra, tak ještě že tak.
A já jsem to říkal s tou svíčkou, že jsem prodal tomu chlapovi tu svíčkovou, protože přišel... To bola dobrá story, to vám niekedy Jirka povie. Keď bude starý a bude tak na svojom kresle. Nehovorím to teraz, noc spojil! Za 100 000 lajkov vám to Jirka povie, musíš vyjednávať, musíš byť špina. Dobře, takže ty jsi na řadě ty a ty máš teda 2 lži. Jak ma počúval. Áno, ja mám vždycky, že dve pravdy a 1 lež. Keď som bol malý, mám asi viac povedať. To je všechno. To je lež. Keď som bol malý, neměl 2 metry. tak som chodil na krúžok plávania, kde som dostal zlatú medailu. Keď som bol malý, ma naháňal úchyl s nožom v ruke a s penisom v tej druhej. Keď som bol malý, som bol na lyžovačke v Rakúsku s rodičmi a išli sme na taký ostrejší svah. A z domu som si dal. Ktorá z tých je klamstvo? Počkej, ty si dal někde zlomenou nohu, jo? No. Ja som sa nad tým zamyslel. Ten koko! A ktorá no, to byla no. Pravá. Jo, pravá. Tak, dobrý si. Počkej, a dobrý, a ten uchylák? Chcem túto hru hrať s Gogom, pretože dobre improvizuje. A ten uchylák, ten tě naháněl tady v Bratislavě? Áno. Ja vyzerám, že si vymýšľam, aj keď si nevymýšľam. Já teďka nevím, protože zase, jo, pozor. Já zase na to znám Goga dost dobře, že vím, že si možná naschvál děláš tady ten úplně mindfuck a jedeš na mě. Tak ja som mindfucked od narodenia, takže ja si niekedy vymýšľam, no. A to první bylo co? Už si ani nepamätám, ale ne. Chodil som na plávanie. Jo, a že vyhrál zlatou medailu, tak to... Delfínek, ne? Klasický. Bola zlatá? Já jsem byl potápka, nebo něco takový ty, co... Vymyslel som si zlatú? Takže ty máš 2 pravdivý a 1 lež? Áno. V tom případě si myslím, že lžeš s tou nohou. Nezlomil si s tou. Áno, nebolo to dvojitý mindfuck, ale dúfal som, že sa viac pýtaš na tie storky, lebo majú celkom funny taký príbeh. No počkej, to by mě zajímalo. No napríklad na tom plávaní, tak ja som chodil na krúžok plávania asi 1,5 roka alebo 2 ako malý. A ja som sa hrozne bál vody a plávania celkovo, takže ja som po celý čas, čo som tam chodil, ja som sa tváril, že plávem a ja som chodil nohami pod ne a občas som si iba vyskočil, keď sa pozreli a tváril som sa, že plávem ďalej. A tá zlatá medaila bola od útechy fejkovo vyrobená od mojich rodičov. Áno, mal som smutné detstvo. Áno. Ježiš. No. Keď som boli malí, tak som boli s chalmi, ja som mal starších kamarátov vždycky, takže ja som, neviem koľko mal, ešte som mal šušuru zostrihanú, nemal som ešte ani ovcu. Som mohol mať, čo ja viem, 11, 12 som mohol mať a sme boli sa prejsť proste pod mostom, túto prístavným a chalani moji kamaráti sprejovali, tak si tam dávali grafit proste pod mostom a ja som bol s nimi, však wow, starší chalani, cool, ne? A sme tam boli a zrazu sa po nás rozbehol uchyl, ktorý bol nahý. V jednej ruke mal takto nožík a v druhej mal takto žižalu. Jasne. No. Háde malý. Akože bežal za nami, ale tak on bol ty kokos nahý v topánkach, proste debilko, my sme boli mladí všetci, tak sme zdrhli úplne v pohode. Zase, 3 storky, jedna je pravda. OK. Jednou jsem snědl půlku jízdenky a když přišel revizor, neměl jsem mu co ukázat. Jednou ve školce, jsem ucpal a vytopil záchody ručníkama. Jednou na táboře jsme zorganizovali převrat. Spoutali jsme všechny vedoucí a 3 dny vedli tábor podle svých pravidel. Dobre. Koľko bolo tých vedúcich, ktorých ste spútali a ako ste ich spútali? Bylo jich 8. OK, takže môžeme ísť na ďalší príbeh. A detektor lží zanalýzoval zaváhanie. Ideme ďalej. Počkej. Nie. Ty se nebudeš na nic ptát? Ja idem na to logicky, ja chcem to vyhrať. Ja som taký súťaživý. A tá prvá story bola aká? Iba prvú... Že jsem snědl půlku jízdenky. Áno, dobre. A když přišel revizor, mě skontroloval, tak jsem neměl co ukázat. Takže Jirka sa pokakal a hanbil sa za to a preto celý záchod ucpal ručníkmi, pretože to je pravá story. Lebo pre chvíľkou bol u mňa a viem, aké to je, takže preto hovorím, že táto story je Môžeš tomu ešte co říct?
Áno, určite mi k tomu povedz. Mne to jedno, aké dodatočne diváci sa to dozvedia. Takže ty si myslíš... Ja som takto, ja idem na ostro. Že si myslíš, že pravda je to, že som to ucpal ten ručník. Ten ručník a ten záchod. Tak ti řeknu o té školce, jo, jak to bylo. Jsme byli ve školce a učitel bylo po O, šlo se spát. Učitelka mě vyhodila za dveře, protože jsem chtěl spát vedle kamaráda, dal jsem bordel, nechtěl jsem ležet, kecali jsme takový to, že máme postoj vedle sebe. No homo a vyhodila mě za dveře, že běž si za dveře a tam zůstaň, dokud se neuklidníš. A jak jsem byl naštvaný, tak jsem věděl, že jediný kam můžeme jít je na záchod, to byla taková cestička. Došel jsem na záchody. Jsi se chcel pomstít. Šel jsem na záchod, teď jsem šel na záchod tohle. No a teď jsem nevěděl, jak udělat to, aby ta učitelka vyšla ven z toho baráku, jako z té místnosti, kde se spalo. A tak jsem tam viděl vyset ty ručníky, tak jsem vzal ty ručníky a všechny jsem je tam naházel. Ty si vytopil ten hajzel. Spláchl jsem, myslel jsem, že se spláchnu. Nespláchli se. Pak přišla učitelka a říká, já jsem se pak vrátil zpátky do místnosti, šel jsem se lehnout, spali jsme. Ona si toho nevšimla, že protože to nikdo neřekl, takže jsme tam 2 hodiny spali. Pak jsme se probudili a učitelka přišla, Jirko, co jsi to udělal? A říkám, já jsem to nebyl. A ona, ne? A já, no nebyl. A vtedy jsi ještě nebyl taky skilled herec na jeden přesně, a já, na to nemůžu nikdy přijít. A co nebyl? Jak jsi hned věděl, že o čo jde? A ona došla a říká, pojď se podívat, přivedla mě tam. A kámo, tam byly takové ty věšáčky, ne? A jediný ručník, který tam zůstal, byl můj. Dokonalý vrah. Aspoň vieme, že Jirka není nejaký zločinec alebo vrah, lebo mi na to každý hneď došiel. No a... Dokonalý zločinec. K tomu převratu na táboře, tak ten převrat to bylo tak, že jsme měli 8 vedoucích, ke každé družině byl 1 a 2 jako hlavní, tam bylo 6 družin a 2 hlavní vedoucí. Paintballky jsme měli a my jsme vzali ty paintballky, protože jsme věděli, že to je jediný donucovací nástroj, jak ty vedoucí přinutíme k tomu, aby podlehli. Takže my jsme na ně namířili, prostě vytáhli jsme s kámošem prostě zbraně, namířili jsme na ty vedoucí paintballky, ty nechápali, spoutali jsme ke stožáru a pak jsme spoutali jsme je v hangáru u nich, zavřený. V hangáru? Jo, oni spali v hangáru vedoucí. A to, kde jste mali hangár? No a kde byl ten tábor? Bytřice nad Perštínem. Severka, zdravím. Bytřice nad Perštínem. Takový jazykolam. Majú tam pár hangárov, hej? Teď jsme se tam postavili, to byla naše louka. Tam jsme vždycky jezdili, každý rok tam jezdil. Každý rok jste postavili hangár. Celé jsem tam jezdíval na tábory. Hej, každý rok jste postavili hangár. A celý tábor. Ale i jídelnu dřevěnou. Každopádně, počkej, tam jde o to, že my jsme si neuvědomili, že jak jsme měli ten převrat, tak jsme si říkali, jo, všechno budu dělat vedoucí, takže my skočte do lesa a teď kámoš, no ale musí někdo s nima s pistolí. Takže jeden šel s nima a oni pak to pochopili, že my musíme všude chodit s námi, tak nás tím trestali. Takže mi třeba jeden, mě se chce na záchod. Teď museli jeden jít s ním, takže to byla daleko větší otrava, ten tábor mít pod svým vedením, než to měli ty vedoucí. Tedy se trval nich. 3 dny a pak jsme... No oni tam chillovali, priviazaní na stožiar, ne, oni pak už byli v hangáru, pak byli tam hráli deskové hry, všechno měli v pohodě, utíkali nám, bylo to hrozně jakoby super a do dneška to mám jako super vzpomínku. Takže co si myslíš, že je pravda? Jedna věc toho je pravda. Máš dobrú predstavu, pekný príbeh si vymyslel, ale je mi jasné, čo je pravda. Jirka, dokonalý ručníček, zločinec, král. To je lež. To si vymyslel? Jo. To vážne? No jasne. To si celú story, ale máš tú story zapísanú, ne? To si nemohol na mieste vymysleť. To se stalo kamarádovi. To je totiž nejlepší. Jak chceš oklamat někoho, když můžeš? Musíš říct něco, co se ti stalo, trošku to pozměnit, a nebo říct jako úplnou věc, která se stala někomu jinému. Možno se k tomu dostaneme, ja neviem. Takže víš, co byla pravda? To s tím táborem. Ne s jízdenkou. Myslíš, že byla pravda s jízdenkou, že jsem půlku jízdenky? Počkej, to byla pravda s tím táborom? No, to byla normálně pravda. To jsem ti neveril. Ne, fakt jsme měli normálně převrat a 3 dny jsme vedli tábor. Počkej, však si ani nevěděl, v akom meste to je, však ani nevieš vysloviť to mesto. Bystřice nad Pernštejnem. Ešte raz? Ale ty to nevieš vysloviť, Bystřice nad Pernštejnem. Ne. Je to vymyslené. Vymyslené. Teď to řekni to město? Bystřice nad Pernštejnem. Zdravím. A dobrý. Takže tohle. Ale jízdenku jsem nesněl půlku celou. Ale už jsme vystoupili z tramvaje. Ne, na čo polku. Ale ja mal som na teba pripravenú otázku. Bola cvaknutá alebo necvaknutá? Byla cvaknutá. No a ty si bol ešte v tom dopravnom prostriedku. Áno.
To by si bol úplný... Protože mě bylo 6,5 a já jsem tenkrát hrozně si furt spal všechno do pusy, furt jsem něco žužlal, prsty jsem si kousal a... 6,5. To som robil do 3. Áno, byl som opoždený v tomhle. Hej, s tými učiteľmi. Prejavilo sa v škôlke. Áno. Dobre, rešpekt. Klaniam sa. Dobre vymyslená story. Počkej, tak to si musím vybrať niečo herecké. Tak poď. Keď som bol mladší, utekla mi korytnačka. Kámo, je to nejpomalejší zvíře na světě. Želva pre české osadenstvo. Je to nejpomalejší zvíře na světě. Keď som bol malý, mal som králika, ktorého sme potom museli dať kamarátom. Keď som bol malý, mali sme kocúra a ten nám utekol. Keď si bol malý, mali ste hodne zvírat. Ja som proste bol taký, že mami. Ja som mal vždycky nejaké obdobie, proste bol škrečok, bol potka, bola činčila, ale nemal som všetky tie zvieratá. To bolo tak jedno z 10, ktoré sa mi páčilo, ktoré sa dostalo na domu. To je ďalší príbeh, už ten na budúcu hru. Ale chcel som činčilu, ale to som nemal. To je jedno z tých, čo mi nedali. To si mi hrozne líbilo, to měl krásnou tu srdce. Je to perfektné zviera, skáče to, mal to smusa, ale smrdí to. Korytnačka utiekla, králika sa museli darovať a mačka tiež utekla. Jak se to stalo, že ti utekla korytnačka? Vy jste bydleli v přízemí a to ti jako vyskočila z okna, nebo... My sme bývali v rodinnom dome a ja som ju niekedy vypúšťal proste a nechal som ju akože behať, lebo je pomalá, nenapadne ťa, nezdrhne ti korytnačka. To isté, čo si povedal ty, ktorému debilovi zdrhne korytnačka, tak sme ju nechali na voľno behať po záhrade a ona vlastne pod tú bránku, tam bola takáto medzera, sme mali drevenú bránku, kamenná podlaha, žula stredná, aby som bol konkrétny. A ona takto prešla to medzierko, ona po chodníku si špacírovala preč a my sme ju takto 3-krát našli úplne, že na začiatku dediny pri stopke. Tá stopka akože nereagovala na tú stopku, tá korytnačka, ale skoro pri hlavnej ceste, čiže keby ide ešte kúsok ďalej, tak by určite zabila auto. Fakt, ja som býval na dedine. No a králika, že si dal kamarádovi, protože on preto, lebo, ne, králika sme dali kamarátovi preto, lebo otcovi hrozne vadilo, králici sú hlučné stvorenia a on v noci si vlastne vždycky zobral do tých svojich šablozubov ten svoj domček plastový, mal taký modrý retardovaný plastový domček a on vždycky zdvihol takto s ním buchal do tých kovových, a kopal do toho kovového rámu, proste furt s tým plastovým domom a otcovi to hrozne vadilo, som to musel znázorniť, tak sme museli dať kamarátov. A mačka, ona zdrhla. Mačka proste zdrhla. Neviem, jak to mám vysvetliť, ty poznáš mačky. No mačky úplne moc neutíkajú práve. Ne? Keď si na dedine a máš ju na voľno pustenú a máš ten priechod... Všetko sa vám stalo, že ste bydleli v tom rodinnom dome? Nie, králik bol, keď sme boli na byte a mačka a... čo to bolo? A želva. Korytnačka boli na dome. Ja si myslím, že tá želva... Ne, pýtaj sa kľudne. Ešte sa spýtaj. Jak dlouho jsi měl tu želvu? Rok. A teď nevím, on už hraje se mnou tu hru, že mi lže, jako že dělá, že neví, ale přitom ví. Sakra. OK. A to, tak všechny zvířata, jak dlouho jsme ty zvířata? No. Králíka jsme jak dlouho? Myslíš, že si to pamätáme? No, zhruba, pri psoch sa to počíta, pri týchto... Čo ja viem. Přesně, jestli to bylo pár měsíců. Mačku sme mali 3 roky, králika sme mali 2 a to postupka, mali sme to 3-2-1. Krásna práca. Full house. Jakou barvu měla ta kočka? Oranžová. Oranžovou? Stejně jako Garfielda? Tipni si, prečo mám asi oranžovú izbu, pretože ja som od malička miloval Garfielda, tak potom mi naši kúpili mačku, lebo ja som proste... A ty máš oranžovou, protože kvôli Garfieldovi? Áno. A kvôli tomu, že ja som mal Garfielda namalovaného v rohu tej izby, keď si pozrieš úplne staré vlogy. Keď si pozrieš úplne staré vlogy, tak ešte v rohu je namalovaný Garfield normálne. OK. Takže máme dôkaz. OK, ale nevěřím tomu, že by ti utekla zase na druhou stranu ta kočka. Proč by ta kočka utíkala, když jsi měl 3 roky? By ta kočka neutekla. A keď ju zrazilo auto? Kočka, no tak keď by ju zrazilo auto, tak hej, ale keď si ju mal... No ona utiekla, lebo chodila loviť, chápeš, proste im drbe, oni v noci odídu z domu a ty ani nevieš kedy. Ne, moc tě přesvědčuješ, kamaráde. Ta želva ti mohla utíkat. Tomu i věřím. Víš, je to hrozně teda přitažený za vlasy, ale to takový to právě, co by mohlo být. Ona konkrétně utěkla 3krát. 3krát sa Želva. Želva konkrétně utěkla 3krát. No tak to věřím, to je určitě, je to pravda. Je to pravda ta želva? A je to, podľa teba to je pravda? Áno, myslím si, že to je pravda tá želva. Áno. Říkám, že to je pravda. Áno, zdrhla nám 4krát korytnačka, 4krát sme ju ani nenašli. Ježiš. Proboha. OK.
A s kočkou to je lež. Kočka neutíká, prostě králíka zdal kamarádovi, no. Dobré, tak. Čo? Sral tátu. Kočka neutíká. Divím se, že jsi ho nezal to. Kočka neutíká. Kočka jako že by utekla sama od sebe, to, že umřela, že jí přijel auto, přijela až pak. Mě naši neukázali. To, že přijel auto, jsi řekl až pak. Já ti tu kočku prostě nevěřím. A teď mě hrozně moc přesvědčuješ. Nevěřím ti to a kamaráde, pane soudce, tento pán je lhář a ta kočka neutekla. Zakopal jí doma na zahradě, takže? Nikdy jsem nemal mačku. Neměl? Nemal, já jsem alergický na mačky. Ježiš, fakt? Ano. Ty krásu, tak... Ty si myslel, že jsem mal mačku, ale neutekla. Já jsem nikdy nemal mačku. to bych ti i věřil. Wow, tak... Lebo ja som alergický na mačky. Ja som To si vždycky neviem, miloval mačky a to s tým Garfieldom v izbe je pravda. Ja som mal Garfielda v izbe, ja milujem Garfielda, len proste tak nemôžem mať kámo, mačku. ale jak si střelil tu oranžovou Garfielda, tohle a všechno to sedělo. Super, super, tak to je dobrý. That's my story. Hezky pěkně. OK, já si myslím, že by to pro tohle video stačilo. Doufám, že se vám líbilo takovýhle detektor lži. Pokračování robíme určitě. Pokračování bude tady u Goga na kanále, klikněte na jeho hlavu. Mám připravené další 2 otázky každý a zkusíme si, jak nám to půjde, no. Skúsime, či sa polepším. Tam bude pokračování. Či budem vedieť lepšie klamať. Nemôžem si tie brýle? Nemôžeme mať tie poker face? Ne, to by neplatilo. Jinak pokud nemáte odběr u mě nebo u Goga, tak ho tam hoďte, budeme za něj rádi. A můžete nám hodit like. Kolik jste říkal, 100 000 lajků? No to nedáte. Keď bude 100 000 lajkov a Mírka povie svoju story v mekáči, jak predal sviečkou. Výborně, zarobil jsem na tom 140 korun. Je další den. Tak jo, mějte se hezky a budu se na vás už nějakého dalšího videa. Nazdar! Čaute! To byl ten tát. Áno, zase ho zhodil. Ešte raz daj outro.